Vydražte si jedny ze 180 unikátních hodinek Pilsner Urquell od značky Prim Manufacture. Promlčeno. Takové stanovisko má státní zastupitelství u 26 z 28 případů znásilnění v kauze psychiatra Jana Cimického. Případy tak žalobci vrátili policii, která v říjnu navrhla Cimického obžalovat. Policie nyní žádá další možné poškozené ženy, aby se ozvali a připojili se k trestnímu řízení. Cimický vinu odmítá. První ženou, která před rokem o sexuálním napadení Janem Cimickým promluvila, je zpěvačka Jana Fabiánová, která přijala pozvání DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Co jste si pomyslela, když jste se dozvěděla o tom, že těch 26 z 28 případů z násilnění je promlčených? Může být promlčený. Podle státního zástupce. <laughs> ano. Uh, tak v první uh, chvíli jsem uh, pocítila takovou uh, beznaděj, uh, na druhou stranu, uh, ale mám informace od policie, že uh, ten spis byl vrácen právě k došetření, takže nic není ztraceno. Ano, státní zástupce tedy vrátil policii ten případ k došetření, k tomu právě, co se dělo v té ano. časové ose, jaká tam byla kontinuita a podobně. Vy jste se vlastně celý ten rok od toho zveřejnění celého toho případu k tomu nevyjadřovala. Teď naopak tedy cítíte potřebu promluvit? Um, já bych chtěla pomoct. To je všechno. Proč? téhle kauze jsem. Myslím si, že teď je ta správná chvíle na to podpořit oběti a svědky, kteří ještě váhali a nepromluvili, nepodali svědectví a vzkázat jim, že teď je ta příhodná doba na to tak učinit za prvé. Za druhé bych ráda předala moji zkušenost s podáním svědectví na policii, protože vnímám jako člověk, který tímhle si prošel, že pro oběti je, může být ten výslech na té policii něčím, čeho se jakoby hodně obávají, že to prostě může být nepříjemné, ale moje zkušenost je naopak pozitivní. Uh, moje zkušenost uh, s, s tímto podáním svědectví byla uh, vlídná. Uh, vnímám, že uh, policie České republiky tuhle kauzu bere velice vážně, k obětem uh, se chová uh, s úctou. Uh, není to výslech, uh, je to opravdu podání svědectví. A navíc. Um, Vlastně ta situace, která byla na začátku, kdy já a Martina jsme v podstatě nějakým způsobem do toho šli bez anonymity, tak to pro ty další svědky a oběti teď není už nutné. Nemusí se obávat toho, že budou nějak vystaveny nějakému mediálnímu tlaku nebo nějaké šikaně. Já myslím, že ta doba už se posunula za ten rok i, i celkově, jak vnímá společnost tyhle kauzy. Když jste zmínila to, že ty ženy se nemusí bát právě toho svědectví na policii, nikoli výslechu, ale svědectví, co přesně ty ženy, pokud se tak rozhodnou, čeká? Čím vy jste si musela projít? Uh, je to velice... Uh... Jakoby jednoduchý proces, prostě na té policii přijdete tam, tam pracují samozřejmě nejenom muži, ale také ženy v mém věku a prostě si povídají s vámi o tom, co se stalo. Byl tam přítomen třeba i psycholog? Ne. Nemůže se potom stát, že to trauma, které už je třeba několik let staré, nebo možná někdy i překonané, že se začne vracet? tak zaprvé si můžete vzít sebou doprovod k výslechu, k výslechu, k podání svědectví. svědectví ten výs, to slovo výslech je... Jako ale zní to tak, zní to ano. nepříjemně, ano. ale vím, ano. jak je to je. Je to opravdu podání svědectví. A co se týče toho vrácení se do, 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 do toho stavu, toho útoku nebo toho jakoby oživení, toho traumatu, tak za mě... Je tahle situace konkrétně v téhle kauze uh, důležitá, proto tady jsem, proto mluvím, protože podle mého názoru trauma promlčet nelze. Tu zkušenost promlčet nelze. Uh, to, že uh, se ten zážitek člověku vrací, to ani tak nesouvisí s tím, že o tom jde vypovídat. Jakmile slyšíte jméno agresora, jakmile vidíte jeho obličej, slyšíte jeho hlas, tak, uh, tak vás uh, to vlastně velice intenzivně vrací do toho okamžiku toho útoku. To je něco, co asi každá oběť zažívá.